Masiv Kralického sněžníku je krásný kout naší země. Je třeba ho ovšem poznat zblízka. Pro dnešní výlet jsem si vybrala návštěvu severomoravské chaty. Vyrážím tedy vlakem do Podlesí. Z údolí řeky Moravy stoupám serpentinami až do výšky 851 metrů nad mořem, kde se mi poté otevírá pohled na samotnou chatu. Chata byla postavená v roce 1933. Vzhled chaty byl několikrát rekonstruován až do dnešní podoby, kdy je kapacita 100 lůžek. Interiér i příjemná obsluha zdejší restaurace nabízí příjemný pobyt. Zdejší okolí i chata samotná je hojně využívána turisty, cyklisty, lyžaři a i děti tady najdou spoustu zábavy. S výběrem jsem byla i přes nepřízeň počasí maximálně spokojená. Přijďte si to tady prožít taky.